Dobrý den, jmenuji se Josef Pánek. V Maretě mi říkají mistr Sýras a v dnešní epizodě se budeme zabývat párováním sýrů s pokrmy a nápoji. Sýr je výjimečná potravina, která se hodí i k dalším kuchyňským úpravám, jak ve studené, tak teplé kuchyni. Já například mám oblíbené jídlo zapečenou líni Hokkaido se směsí sýrů Niva a Madeland. Pro snoubení sýrů a vína patří různá doporučení odborníků, ale já doporučuji například pro sýry typu Niva, které jsou prozrálé, pikantní, těžká, sladká, červená vína. Pro sýry typu tyrský sýr, třeba suchá, bílá vína. A pro sýry, které zrají pod mazem, doporučuji dobré pivo. Co se týče tučnosti sýrů, nabízíme spotřebitelům celou škálu obsahu tuku v sýrech. Mezi nízkotučné sýry patří třeba náš syreček, následuje řada sýrů Madeland od obsahu tuku 20%, 30%, 45% tuku. Dál jsou sýry, které mají obsah 50% tuku a 60% tuku v sušině. Já osobně preferuji ty sýry s vyšším obsahem tuku, protože tuk je nositelem chuti a ty sýry jsou jemnější a chuťově lahodnější. Přírodní sýry obsahují nízký obsah laktózy. Pro spotřebitele s intolerancí na laktózu ale vyrábíme výrobky s nulovým obsahem laktózy. Historicky Mareta začala vyrábět výrobky, takové ty klasické. Samozřejmě to byly sýry ajdamské. Dál jako historicky jeden z nejstarších výrobků je blaťácké zlato, sýr Niva, sýr Emmental nebo Primátor česky, moravský bochník a v posledních letech se vyvinuly sýry, které dneska jsou takovým nosným programem Madety, jako je Madeland, který se začal vyrábět v 90. letech a v poslední době přicházíme s novinkami, jako je tyrský sýr, blaťácké zlato, klášterní, které zraje pod mazovou kulturou, anebo typ dánského sýra, který se jmenuje Monastýr. Jako nedoceněný výrobek, který bych vám chtěl nabídnout ze sortimentu Madety, je Kamadet. Je to sýr, který má zvláštní způsob zrání, zraje jedním způsobem jako blaťácké zlato a druhým jako plíseň, která roste na jeho povrchu. A k jeho konzumaci bych vám doporučil kvalitní červené víno.